You mean bread and butterfly? A zajímá mě, kde je. We need to keep moving, když jsem si píchl tu molku. Jak keep moving? Yes! Well, good luck. Fuck you. Oh, jde tam, jde tam. Kde? Oh, oh. Počkej, pojď. Šutr. Yes. Tam je, nebo už. Co tam bylo nějaký finalistka? Oh, ježiš. Nebíbě, já jsem já! Kurva! Ne, na králi, týpek, na králi. Počkej, 100 metrů. A, jo. 100 metrů hlava. Jde pryč, levá strana střecha. Král. Oh, yes! Got him, Aua! A vy jste někdo ve křoví tam tudy, kde jsme přišli my? Ne. No. Easy, shooter born in heaven. Co děláte, kurva? A jsem dead. Mám tady na hermety karmel. Do it! Yes you can! Just do it! Dobrý den! Já si jdu pro ASu. Ne, já si jdu pro ASu. Ne, já. Ne, já. Ale vy jste se spalili dole? Vy jste spalili vevnitř? Kudy? Ne? Kurva! Já jdu dovnitř, jdu dovnitř. Nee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 
Je tady! Jo, tě vidím, okej. Okay. Ale je tady jen má. Co? Jo, to je ta lapu, ano. On mě vypadl. Oh, the other kid with the pampera kids, you veteran. Antromagon. Why would you do that, Holmes? Laupíku, pojď nějaký epic kill zase tam dej. Epic kill? Tak počkej. Čauž, máme vitamíny, vole, musíme jít do toho. Chcete se posrat? To je piče, já jsem se lepší. On je fakt retard ten kluk. Opravit. To je mama. No, chválen ho popravit? Čo, ujebu mamu. Bude ho čepíkovat. Ne asi. To nikdo nebyl. Nebyli my, ne? To jsme nebyli my, ne? Ne, nebyli my, ne? Tady jedno rozstřelil okno, kurva. Pojď tě, on by tě proskočil, ne? Tím oknem. Do piče. Nevěříte vy, že? Ano, já tady chodím, ano.
tři gritanu. Jdem na to, na scav sniper. A na sniper shooter. Já jsem nikoho neviděl svou dobu, ale můžeme tam jít, no. Hej, to bylo, co to jsem zajebal. That's quite big. Počkej. Podíval se na misi. Oh, oh! Počkej, nestřelej do ní. Oh, what the fuck? Dejme mu. Jsi ho zabil? Jsi ho zabil? Kdo to tady je? Co to tady je za bandu? Na to čekáte? Popravit. Kamo mě trefil do hrudníku, já? Já se mám nasrano v kalhoty. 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 Jsi to zběří, kurva, vole. Zanecky. Zanecky, creepel. Robím v bance, mám nasrano v kalhoty. Vytnul jsem si mikrofon a opíkal jsem svoji holku mezi tím, co vy jste byli pejku. Co mi na to povíte, Joši? No. A kurva, další. No, jako další borka, nebo? To píče. Teď to prostě porval všecko. No jen si kopni, vole. Čo, vole. Zmrt, vole, zas mi to ukrad! No a stajke, kamoneška. Co? To bylo synchronizované kopnutí. Dělají tam nahoře. Jako úplně do všeho. Do tvojí mámy. Tak my ho využijeme k našim chtíčům a tak podobně, tak teprve potom. Vrátí to v celém, v celku jakože? V celku ano, ale ano, nebude ale... umytý rozhodně. Ne, nechybí žádný prstíky, nechybí prstě ani jako prstitěla, doufám. Jo, to bude právě rozšířené některé části, protože budou myslit. Jo, jaj, kru. Vy se o mě bavíte, vole, jak kdybych byla nějaká šukací těžka, wow. Kurna, vole. A ne, wow. Wow, vlastně šukací těžka, máte to vy. Nedělej, tak nová vietnamská edice. Magno. Pouze, kámo. Pouze na večerce v Borku, vole. Kámo, to si jak patentovat, vole. Co vás to předávodáš? Sinčao, to je Kojimi, jo? To bude říkat vždycky, kámo. Čau, Kojimi. Sinčao, co už tam není, no. Kdo běží dole na elektrárnu? To není od nás, že? Jo. Já jsem pod elektrárnu. Ahoj. Počkej. A zpátky. A na druhou stranu. A výjde. Anáde. Dřep. A teď 10 dřepů. Jedna, dva, tři, šest, sedm. Výdech při cestě nahoru. Mám dostatek peněz, vole, abych... Ka? Čest, what's up? Čest. Ona se vykrolnul, kámo, ona se vykrolnul. Kámo, ona se vykrolnul. A já, že přišel, že přišel ten idiot a něco pustil. Že jo? I fucking love it. Staneš, co teď? Jo. Co? Vím. Hele, vidíte? Já si, kámo, co? Tak to mě znamená, jak ti teďka někdo bude říkat, protože vole, co? To, no. Volal jsi mě, nebo co? Co? Co potřebuješ? Co? Hej. Co, Grizzly? Co říkal? Co? Co je? Hej, no tak jsi říkal moje jméno, tak se ptám, co se děje, ne? Já nevím, co, prostě, co? To je ještě lepší, než jsem čekal, god damn. To vypadá jak... Veťaž. Čevená, věš? Čest, ty píte za... Píčo, robot vraťas. Píči mi krak. Autobot rollout. To jsi jako Grizzly? A teď? Nemohu. Kurva. Ono slyším. To je dobrý. Nedí. Řekni, jsem Optimus Prime. Jsem Optimus Prime a to jsem přetáhnul tvoji mamku. Hahahaha.